Ahoj děti. Dnes se pustíme do strany 31. Začneme prvním cvičením. Vidím, že zde krátké zadání, počítej. Co budeme počítat? Písemné sčítání, ale pozor, ty příklady vypadají nějak obtížněji než to, co jsme doteďka počítali. Pojďme do animace a podrobně si to vysvětlíme příklad budeme počítat jaký? 9 plus 3 zapsaný pod sebou, takže ze spoda nahoru sčítáme a říkáme 3 plus 9 rovná se, ale to se rovná 12. Jak já to tam zapíši? Desítku, jedničku napíšu malou a velikou jednotku dvojku. Proč tak malou jedničku? Protože desítka patří k desítkám, takže tam si ji napíšu velkou a počítám znovu ze spoda nahoru. 1 plus 0 rovná se jedna. No a nyní dopíšu jedničku k desítkám. Takže zopakujeme nejdříve, počítáme ze spoda nahoru jednotky a potom teprve desítky. Tak to byl ukázkový příklad. Vrátíme se do cvičení. A tenhle příklad vypočítáme tady, úplně vpravo, ještě jednou. Takže ze spoda nahoru 3 plus 9 rovná se 12, jedničku si tady napíšu maličkou a dvojku velkou. Tak desítky k desítkám, jedničku přičtu k desítkám, tady už si ji můžu napsat větší a počítám. 1 plus 0, nic tady není napsáno, takže 0 rovná se 1. Pokračujeme na druhém řádku. Počítáme příklad 8 plus 5. Ze spoda nahoru 5 plus 8 rovná se 13, malinká jednička, velká trojka, jedničku přidáme k desítkám, k vyššímu řádu, 1 plus 0 rovná se 1. No, ale máme tady hodně číslic. My to můžeme trošku zjednodušit. Uděláme to takhle. Další příklad. 7 plus 4. Ze spoda nahoru. 4 plus 7 rovná se 11. Místo psaní téhleté jedničky zvedněte si na volné ruce palec, jako kdybyste si ji tam napsali. A zapište jenom ty jednotky. Tak jedničku si podržíme, jedničku napíšeme. Máme zvednutý palec, takže tady připočítáme jedničku a počítáme 1 plus 0 rovná se 1. Takže ještě jednou to zkusíme společně s tím palcem. Jo, jdeme na to. Ze spoda nahoru. 8 plus 3 rovná se 11. Desítku jednu si podržím v ruce jednotku napíšu, desítku připočítám, jedna plus nula rovná se jedna. Tak, tady bychom se zastavili, vy přerušíte video a jenom tyhle ty čtyři příklady, jenom sem, vypočítejte samostatně. Prosím, dejte se do práce. Výborně, takže ještě jednou se mnou 6 plus 9 rovná se 15, jedničku si podržím, pětku napíšu, jedničku připočítám, 1 plus 0 rovná se 1, takže výsledek těch 15, 7 plus 5 rovná se 12. Dvojku napíšu, jedničku připočtu, 1 plus 0 rovná se 1, 8 Osm plus 8 rovná se 16, 6 napíšu, jedničku připočtu, 1 plus 0 rovná se 1, 4 plus 9 rovná se 13, 3 napíšu, jedničku připočtu, 1 plus 0 rovná se 1. Máte? Zkontrolujte si to a teď půjdeme na ty náročnější příklady. Pojďme počítat společně, pište se mnou. 8 plus 7 rovná se 15. Takže pětku napíšeme, jedničku si bereme do ruky a připočítáváme ji k vyššímu řádu. Takže já jsem si jsem sem napsal a pozor, tady není nula. Tady už je číslo, takže 1 plus 2 rovná se 3. 27 plus 8 rovná se 35. Jdeme na další příklad. 9 plus 5 rovná se 14. Tak, dejte palec, napíšeme 4, připočítáme jedničku, takže palec už může jít dolů. 1 plus 2 rovná se 3. Výborně. Poslední příklad. Zkuste sami. Na chvíličku přerušte video. Výborně. Tak, jedeme ještě spolu. 6 plus 7 Rovná se 13, jedničku mám zvednutou v ruce, trojku napíšu. Pamatuju si, že jsem tady měl jedničku, jedna plus jedna rovná se 2. Výsledek 23. Tak, tohle je dost málo příkladů na procvičení. Pojďme ještě sem. První mušlička. Tak, tady už nic nemůžeme nikde připisovat, tady si musíme pomoct tou rukou. Jedeme ze spoda. 5 plus 7 rovná se 12, palec, dvojka. Tak tady ten palec, jednička, 1 plus 1 rovná se 2. Výborně. Tak, další. Zase, buď si to napište pod sebe, na papír, chvíli přerušte video, anebo počítejte se mnou. Jedeme. 8 plus 9 rovná se 17, Jedničku do ruky, sedmičku napíšu. Desítky. Jedna, tu držím v ruce, plus jedna rovná se 2. 27. 26 plus 9. Takže ze spoda nahoru. 9 plus 6 rovná se 15. Jedničku mám v ruce a pětku píšu. 1 plus 2 rovná se 3. A poslední. 16 plus 7, 7 plus 6 rovná se 13, jednička v ruce, trojka napsaná, tady ta jednička, 1 plus 1 rovná se 2. Tak, umíte písemné sčítání takhle přes desítku? Já si myslím, že kdo už jo, tak je to bezvadný, kdo ještě ne, no tak to chce počítat.